Bruno Gröning. Jsem zde pro toho, kdo mě volá. Mnoho tisíc lidí stojí před Trabenhofem a upírají zrak na ústa muže na balkónu, který je pro mnohé z nich poslední nadějí. Zázračný lékař, jak ho lidé přezdívají, pokojně se dívá na davy a hovoří bez padhosu. Najednou zazní v davu křik: já opět vidím. Všichni se otočili, upřeně a nevěřícně se dívali na volajícího. Ten se ohromen díval na své ruce, na kolem stojící, a znovu volá: já opět vidím, já opět vidím. Slepí mohou opět vidět. Teď se odehrávají scény, které se v naší době ještě nikdy nestaly. Nemocní vstávají a mohou zase chodit. Chromí zahazují své hole a chodí bez nich. Děkovná volání od uzdravených lidí se ozývají znovu a znovu. Krátce na to zpívá dav. Mnozí se slzami v očích a třesoucím se hlasem: veliký Bože, chválím tě. Přišlo 30 tisíc lidí. Od roku 1949 se tisíce a desetitisíce lidí vydávají na místa jeho působení. Armáda naříkajících, nemocných a trpících se dala do pohybu. Válkou zdeptaní a lékaři odmítnutí lidé měli už jen jedno přání – být znovu zdraví, zbavení svojí nouze a bolesti. Bruno Gröning byl ten, který jim měl pomoci. Nepochopitelné se uskutečnilo, nemocní se uzdravili, chromí mohli chodit, slepí zase viděli. Film Fenomén Bruno Gröning ukazuje dramatické úspěchy tohoto neobyčejného muže. Bruno Gröning měl už jako malý kluk vliv na nemocné lidi a zvířata. V roce 1949 se stal známým tím, že vyléčil chlapce, kterého lékař vyléčit nedokázal. Stalo se to v severním Německu. Měsíce se mezi lidmi hovořilo o něm jako o zázračném lékaři, až ho takto začali nazývat. Denně přicházelo až 30 tisíc lidí, aby mu naslouchali a aby se vyléčili. Jsem zde pro toho, kdo mě volá. Roku 1959 pak Bruno Gröning zemřel. Lékaři v Paříži po dvou operacích konstatovali, že jeho vnitřnosti vypadaly jako totálně spálené. Ještě za svého života Bruno Gröning řekl: všichni lidé musí zemřít, já také. Tělo se uloží do země, ale já nebudu mrtvý. Pro toho, kdo mě zavolá, budu zde a budu pomáhat dál. A skutečně, po jeho odchodu domů, odchodu z fyzického těla, došlo k mnoha uzdravením. Pro posouzení těchto uzdravení byla založena i lékařská vědecká odborná skupina. K ní patří lékaři, kteří zkoumají a posuzují tato uzdravení. V archívu, který má už několik tisíc stran, se nacházejí zprávy o uzdravení v případech rakoviny, Parkinsonovy nemoci, revmatismu, osteoporózy, ale též drogové a alkoholové závislosti, depresí a jiných nemocí. Bůh je největší lékař. Bruno Gröning stále znovu zdůrazňuje, že ne on,
ale Bůh léčí. Neexistuje nevyléčitelné. Bůh je největší lékař. Říkal těm, kteří hledali pomoc, a dále dodával: člověk nemůže léčit, může být jen zprostředkovatelem energie, která léčení způsobuje. Léčivým proudem nebo božskou silou nazývá Gröning sílu, která může lidem pomáhat a léčit je. Tato síla je každému člověku k dispozici v hojné míře. Je třeba si jen určit, ji znovu otevřít se. Nedá se vidět ani chytit, dá se však vycítit. Gröning učil své posluchače, jak mohou tuto sílu vědomě přijmout a využít pro své vlastní zdraví. Předpokladem pro léčení a pro přijetí této božské síly jsou podle Bruna Gröninga vůle ke zdraví, jakož i vnitřní a vnější otevřenost. Skrze přijetí této síly bude pak na čistě duševní cestě dosažené uzdravení. On řekl: důvěřuj a věř, že pomáhá a léčí božská síla. 7 let bolestí. Kruh přátel Bruna Gröninga vede jeho dílo dál. Ve všech zemích Evropy a na všech kontinentech země se lidé setkávají, aby společně přijímali léčivou sílu. Od roku 1994 existují společenství také ve Vorarlbergu. Dokonce již 500 obyvatel Vorarlbergu patří do kruhu přátel Bruna Gröninga. Kristýně onemocněly nohy v roce 1995. Její žilní systém přestal fungovat. Měla jsem silné bolesti od rána do večera. Chtěla si je nechat operovat, ale lékař jí řekl: to se nedá operovat, musíte se naučit žít s bolestí. Plných 7 let žila Kristýna s pálivými bolestmi. Kristýna: protože jsem s nohama musela pohybovat, případně je mít vysoko položené, nemohla jsem nikam jít. Mé sociální kontakty se zcvrkly na minimum. V roce 2002 se od jednoho známého člověka dozvěděla o Bruno Gröningovi. Kristýna se toho chytla jako stébla slámy. Protože jsem už neměla žádnou jinou možnost, navštívila jsem jednu informační schůzku kruhu přátel Bruna Gröninga. Během trvání schůzky jsem cítila něco, co nemohu pojmenovat. Cítila jsem na rukou a nohou zvláštní svědění. Od toho dne si 2x denně sedala před fotografii Bruna Gröninga a děkovala mu za jeho léčení. Kristýna říká: důvěřovala jsem mu, že pomoc přijde. Po 2,5 měsících jsem byla úplně bez bolestí. Při lékařské kontrole lékař vůbec nechtěl věřit, že všechno je v nejlepším pořádku. Ale tak to skutečně bylo. Na ultrazvuku nebylo už nic vidět. Kristýna si je jistá. Gröning mě vyléčil silou od Pána Boha. Učení Bruna Gröninga vychází z vlivu duchovních sil na člověka. Vliv těchto sil je větší, než si mnozí lidé uvědomují. Bruno Gröning srovnává člověka s baterií. V denním životě každý vydává energii. Přesto však nebývá potřebná nová energie často dostatečně doplňována. Stejně jako prázdná baterie není schopna své funkce, nemůže ani oslabené tělo vykonávat svoji funkci. Následkem je pak ochablost, nervozita, životní strach a bohužel i nemoc.
Bruno Gröning objasnil, jak každý jednotlivě může opět nabít svou energii. Víra v dobro je proto stejným předpokladem jako vůle být zdrav. Člověk je všude obklopen léčivými vlnami, které potřebuje jen přijmout. Podle Bruna neexistuje žádná nevyléčitelná choroba, což potvrzují lékařsky kontrolované zprávy o úspěchu. K vyléčení zde dochází jedině duchovní cestou a nejsou proto vázány na materiální tělo Bruna Gröninga. Aby mohl pomoct hledající přijmout léčivý proud, sedí s otevřenými dlaněmi. Paže a nohy jsou nepřekřížené, aby nebránili proudění léčivého proudu. Myšlenky na nemoc a starosti působí rušivě. Myšlenky na něco pěkného jsou nápomocné. Když tělem proudí léčivý proud, naráží na orgány, které jsou zatíženy nemocí, a tu tam začne jeho očistné působení. Přitom může dojít k bolestem, které jsou náznakem očisty těla. A jelikož nemoc ve své podstatě není z vůle Boha, část po části zmizí. V jednotlivých případech to může nastat i spontánně. K tomu je nutné, aby se člověk už ani ve svých myšlenkách nezabýval nemocí, nýbrž věřil, že pro Boha neexistuje nevyléčitelné. Aby také i nadále zůstali zdraví, nalaďují se přátelé Bruna Gröninga denně na příjem léčivého proudu. Zdravé tělo tvoří základ života v souladu se sebou samým, s bližšími a s přírodou. Cílem učení Bruna Gröninga je z nemocného člověka udělat člověka těšícího se ze života, který je volný od všech tělesných a duševních strastí. Moudré výroky Bruna Gröninga. Bůh stvořil člověka hezkého, dobrého a zdravého. Takového ho chce i mít. Původně byli lidé s Bohem v úplném spojení. Byla tu jen láska, harmonie a zdraví. Všechno bylo v jednotě. Ale když první člověk uposlechl hlas, který patřil tomu zlému a který k němu promlouval z vnějšku této jednoty a jednal podle tohoto hlasu, roztrhlo se toto spojení a od té doby stojí Bůh tady a tam na druhé straně stojí člověk. Mezi Bohem a člověkem vznikla velká propast. Už tu není žádného spojení. Člověk, odkázán sám na sebe, může být jak chce věřící a modlit se. Přesto bude na své cestě životem napadán zlem a bude jim stahován do hloubky. Na své cestě jste došli až tam dolů. Zažíváte neštěstí, bolesti, nevyléčitelné utrpení. Říkám vám, nechoďte ještě hlouběji. Volám vás k velkému obratu na této cestě. Pojďte sem nahoru a přes tu propast vám postavím most. Pojďte z cesty utrpení na cestu Boží. Na této cestě není žádného utrpení, žádných bolestí. Neexistuje tu nic nevyléčitelného. Tady je všechno jen dobré. Tato cesta vede zpět k Bohu. Člověk je stvoření lásky. Co je v lásce stvořeno, může jen v lásce žít. Láska je Bůh.
Bohu není nic nemožné. Odložte nenávist a závist, neboť žijete tak, jací jste. Nenávist a závist nutí k nesvárům a hádkám. Dobře si uvažte každé slovo, každou větu, kterou vyřknete, a každou myšlenku, kterou přijmete, jestli je hodna toho, aby byla přijata. A zvažte si to všechno docela přesně, jestli jste jednali správně. Povolávejte se denně sami k pořádku, to znamená k Bohu. Sami se pokárejte. Každý je svého štěstí strůjcem, neboť co kdo seje, to bude i sklízet. Jen prosím, prosím, nebuďte lehkověrní. Dnes říkám to, co říkám pořád. Nemusíte tomu vůbec věřit, co říkám. Ani to po vás nevyžaduji. Povinnost však, kterou máte, je sami se ovšem přesvědčit. Žádný člověk nemůže uzdravovat. Je to vždy jen jeden, Bůh. Bruno Gröning, 27.8.1949, večer. Kdo přijme a kdo má právo na vyléčení? Právo má ten, kdo má v sobě víru v Boha a kdo s ní zamýšlí žít. Dále jsou lidé, kteří již před lety víru v Boha dali stranou a naopak ji poskvrnili špínou a blátem. Dávám vám na vědomí, že vy všichni, kteří zde v tomto velkém božím světě žijete, jste jen děti Boha. Jediný lékař, lékař všech lidí je a zůstane náš Bůh. Jen on může pomoci. Pomáhá ale jen tomu člověku, který k němu našel cestu, nebo je, jak jsem již říkal, připraven touto cestou jít, přijmout víru a žít s ní. Nepotřebujete věřit v malého Gröninga, ale musíte mu přinést důvěru a Bohu děkovat za jeho velké skutky, za jeho moc, za jeho vznešenost. Já nechci dík, ne? Ten jsem si také nezasloužil. Já činím přesně to, co je má povinnost. Jako vy ve vašem povolání. Záleží na člověku samotném, jak se osvobodí, aby mohl přijmout vyléčení. To znamená, že musí být čistý, musí vědět, že není rouhač. Musí vědět a cítit, že je ve spojení s Bohem. Potom je čistý. Člověk se po staletí vzdaluje v přírodě, víře v našeho Pána Boha. Každý věří, že se může uhájit sám. Nyní jsme na této zemi, nyní se zařídíme, jak chceme a budeme si umět pomoci, myslel si každý. Ale dávám vám na vědomí, že nikomu nemůže být pomoženo bez našeho Pána Boha. A kdo věří, že se může vymanit z pořádku, který pro nás lidi Pán Bůh stvořil, ten má jít, kam chce. Člověk si myslel, že se jeden od druhého může rozlišit, a to tím, že se obrátí zády k přírodě a bude stoupat po schodech kultury. Tady leží ta chyba. Tady leží vše. To je to, co lidem chybí. Příroda. Zpět k přírodě. Zpět k Pánu Bohu. Zpět k víře v to dobré v člověku. Buďte člověku člověkem. Milujte bližního svého jako sebe samého. Nebuďte nenávistní, falešní. Nikomu nečiňte nic zlého. Buďte všichni dobří, dobří k sobě navzájem. Měli byste vědět,
že náleží k sobě jedno, zda jste chudí nebo bohatí. Nebuďte závistiví. Jeden má a druhý nemá nic. To nejlepší a největší bohatství nejsou peníze, jak jsme si mysleli. Je to zdraví. Zdraví je všechno, více než peníze. A proto nemáte žádné oprávnění říci o druhém člověku, který má trochu více peněz, že je bohatší. Chci vás vidět všechny dobré a věřící, říkal často svým posluchačům. Varoval vyléčené před mocí zla a důrazně je upozorňoval na to, že se může projevovat nejenom odpudivě, ale mnohem častěji ve skryté vábivé formě, jedno jak se zamaskuje. Jednou odpověděl na mou otázku. Dnes je to tak, že 9/10 lidstva jsou nějakým způsobem zlem posedlé. Já musím všechno obrátit. Musím je od zla odtrhnout, aby nakonec bylo 9/10 dobrých. Roli zla a míru dobra pokládá provždy jako soupeře. Stále budou lidé, kteří se tak vědomě upíší ďáblu, že je z toho nebude možno vysvobodit. Naproti tomu si Gröning myslí, že převážná část lidí, kteří spáchali a ještě spáchají zlé skutky, je obětí špatného celosvětového vlivu a vlastní slabosti, ale přesto nosí určitou touhu po dobru v srdci. Těm chce obzvláště pomoci. Během jednoho takového povídání o zlu a dobru jsem přišel s tématem svobodná vůle. Zcela rozhodně odmítnul Gröning každé ovlivnění lidské svobodné vůle. Mohu pomoci člověku, který chce hledat cestu k dobru, ale nesmím mu jeho rozhodnutí ani odejmout, ani ho k dobru nutit. Každý musí svou cestu najít sám. Nedotýkat se lidské svobodné vůle. To je důvod, proč odmítá nejen sugesty a hypnózu jako něco satanského. Bůh je největší lékař. Opravdu lékař léčit dokáže jenom Bůh, žádný člověk. Bůh je největší lékař. Pro něho neexistuje nic nevyléčitelného, nic nemožného. Stále znovu říkal Bruno Gröning. Důvěřuj a věř, pomáhá a léčí Boží síla. To jediné, co od člověka, který hledá pomoc, očekává, je ochota mu důvěřovat a přijmout víru v Boha. Léčivou sílu a vlastní uzdravení. Pokud člověk tyto požadavky splní, může Bruno Gröning pomoci. Dokonce je-li víra jednotlivce příliš slabá, nabízí svoji pomoc. Tak jestli dnes ještě nemůžete věřit, budu to dělat za vás, až skutečně uvěříte. A jestli dnes ještě neprosíte, ještě se neumíte modlit, chci také toto ještě pro vás udělat. Tak může být skrze Bruna Gröninga prostředkována každému člověku Boží pomoc. Nikdo není z toho vyloučen. Všem má být pomoženo. Všichni mají zažít spásu. Lidé mají prožít, že Bůh není žádný trestající soudce, ale milující otec. Všichni lidé jsou jeho dětmi, a on je jim přítelem a spasitelem. Díky Brunu Gröningovi může člověk opět zažít zázraky Boha. Ochrnutí chodí, slepí vidí a ti, kteří byli plně trampot, se těší ze života. Bůh je pro všechny lidi největším lékařem a pomocníkem. Pro něho není nic nemožné. Bruno Gröning říkal, je mnoho, co nelze vysvětlit,
ale nic, co by se nemohlo stát. Herfordský zázrak. Neodlučitelně spjaty jsou s Brunem Gröningem události z Herfordu z března 1949. Tehdy byl léčitelský úspěch na 9letém Dietrovi, který léta trpěl pokročilými svalovými úbytněmi, což je nevyléčitelná choroba, při které svaly stále více ochabují. Při některých formách následuje smrt již v malých letech. Začátkem veřejného působení, které přesahuje až do dnešních dnů, podává zprávu ve své knize. V tisících přicházejí nemocní a neduživí do tohoto malého vestfálského městečka, které skrývá ve svých zdech zázračného lékaře. V autobusech, v nákladních autech, v osobních automobilech nebo pěšky, koňskými potahy, na kolech, na řebřinácích, na vozíčkách či sanitkách, za dne i za noci přicházejí masy lidí. K domu číslo 7, ve kterém našel Bruno Gröning přístřeší u rodičů chlapce, kterému navrátil zdraví. Lidské utrpení, které se zde zjevuje, je strašné, je bez hranic. Ze všech stavů a společenských vrstev. Američané, Angličané, Belgičané, Švýcaři, Švédové, Maďaři, Poláci, dokonce i Cikáni, kteří se tu začali houfovat po vyléčení jednoho němého cikánského dítěte. Dále píše. Moje zpráva je pravdivá a týká se jen toho, co jsem na vlastní oči viděl. Zajímal jsem se o to, co se povídalo a osobně jsem mluvil s vyléčenými. Sám jsem stál uprostřed zástupů hledajících pomoc před domem na Wilhelmově náměstí číslo 7 v Herfordu. Jednu celou noc jsem strávil v domě zázračného doktora. A mohl tak z bezprostřední blízkosti pozorovat veškeré tamní dění. Mluvil jsem s duchovními i s lékaři. 3 dny a 3 noci jsem v Herfordu bydlel, pracoval, zkoumal a pokoušel se najít odpověď na otázku dnes už milionů lidí, která by osvětlila mystérium z Herfordu. Shrnuje své výsledky následujícími slovy. Nikdo nemůže popírat, že Bruno Gröning vyléčil lidi, kteří platili za nevyléčitelné. Tradiční lékařství připouští a tvrdí, že to není nic mimořádného, neboť se jedná o choroby, které mají svůj původ v duševní oblasti. Proč ale dosáhlo tradiční lékařství tak malého úspěchu právě v této oblasti, řečeno není. Nebo jsou tyto případy tak ojedinělé, že se o nich raději nemluví? Nová metoda z Herfordu si v každém případě takového uznání zaslouží, protože mluví sama za sebe. Osobnost Bruna Gröninga. Neobvyklé dítě. Bruno Gröning se narodil jako 4. dítě ze 7 sourozenců 30.5.1906. V jednom životopise píše o svém dětství. Během svého dětství jsem se již čím dál častěji střetával s tím, že asi oplývám zvláštními schopnostmi, které působily na jiné lidi, ale ani na zvířata uklidňujícím způsobem a dokonce i hojivě. Již jako malé dítě jsem svou pouhou přítomností zbavoval nemocné jejich potíží a děti, jakož i dospělí ve svých sporech a hádkách,
při mnou vyřčených slovech zcela se uklidnili. Dále jsem pozoroval, že zvířata, která byla velmi plachá, nebo ta, která platila za zuřivá, se v mé přítomnosti chovala velmi pokojně a dobrosrdečně. Mé vztahy k rodině se stávaly díky tomu zvláštní až napjaté. Usiloval jsem proto dostat se co nejdříve z tohoto prostředí neporozumění do úplné samostatnosti. Již v okamžicích kolem porodu začalo to neobvyklé kolem Bruna. Jeho matka měla před ním jen samé těžké porody. Ale Bruno přišel na svět podivuhodně lehce. Již velmi brzy po porodu se vydala jeho matka do blízkého lesa, aby oznámila udivenému otci dítěte, který tam pracoval, narození syna. Rodiče byli přísní katolíci. Nebyla vynechána jediná návštěva kostela a i přes mnohdy velkou únavu kvůli náročným denním povinnostem nebyly nikdy vynechány večerní modlitby s dětmi klečícími před svými postelemi. Otec Bruna Gröninga byl drsný, neobyčejný muž. Pracoval jako zedník, byl vážený a vždy vyhledáván jako dobrý pracovník. Jeho bratr Kurt si vzpomíná na jednu příhodu, která popisuje jednu neobvyklou příhodu, kterou s malým Brunem zažil. Kurt měl jednou ráno za povinnost prostřít ke snídani rodinný stůl, dal však přednost hraní před povinností. Jeho bratr vyplnil příkaz rodičů za něj, aniž by o to byl požádán. Dostalo se mu za to od rodičů nemalých pochval. Kurt dále líčí. Vjela do mě najednou taková zlost, protože Bruno byl vždycky představován jako ten lepší. Neovládl jsem se. Popadl jsem konev s kávou a vylil její vřelý obsah na jeho hlavu. On zůstal úplně klidný. Ostatní byli mým činem naprosto otřeseni. A opět se stalo něco neobvyklého. Bruno neutrpěl ani na těle, ani na obličeji žádné popáleniny. Již jako dítě, které sotva začalo mluvit, hledal Bruno samotu. Utíkal z domu pryč a hrál si v sousedství s domácími zvířaty, která mu byla, jak se zdálo, bližší než jeho sourozenci. Když byl trochu větší, objevil ten velký les, který se rozprostíral v blízkosti nájemné kasárny. Nořil se do něho jako do nějakého tajuplného světa. Jedno se od matky naučil, modlení, a celou svou naivní dětskou víru ve svatou Matku Boží a ve stvoření bral sebou tam, kde byl jeho svět. Ten malý byl podivín, jakého člověk mezi chlapci v dělnické čtvrti ještě nikdy předtím neviděl. Býval nezvěstný i několik dnů, z čeho žil, nikdo nevěděl. V jeho rodičovském domě platilo pravidlo, že ten, který se ke společnému jídlu spozdí, dostane jen to, co zbylo, zbylo-li vůbec něco. Bruno musel asi tyto dny hladovět. Mnohdy jej viděli známí, jak leží pod keřem a pozoruje bedlivě trávu a listy. Příležitostně také pozorovali, jaký podivuhodně úzký vztah se vyvíjí mezi ním a veverkami či jinými zvířaty. Býval viděn, jak tráví chvíle na hřbitově úplně sám. Mnohdy byl viděn, jak se tam modlí. Jednou jen pozoroval jeden muž, jak hluboce zamyšlen sleduje jednoho kulhajícího psa. Začal si se psem hrát, hladil jej po srsti. To se stalo i v dalších dnech,
až nakonec přestal pes kulhat. Následovalo jej vždycky mnoho zvířat. A když tu ležela zvířata nemocná, vstala a následovala jej do lesa. Často ho v lese lidé chytli a přivedli domů k rodičům. Dostalo se mu vydatného výprasku a býval zamčen v jedné místnosti. Jednou k tomu napsal: Nikdy jsem nebyl schopen plakat kvůli výprasku. Nepociťoval jsem tyto rány nikdy jako bolest. Přestože mé tělo hrálo mnohdy všemi barvami, zelenou, modrou i žlutou, které vykouslily tyto údery. Mé zajetí v rodičovském domě však nikdy netrvalo dlouho, protože jsem se dokázal vždy brzy vymanit. Les a mý přátelé, zvířata, byli vždy tak silní, že jsem se k ním cítil přitahován neskonalou silou. Za předpověď začátku první světové války si Bruno vysloužil od svého otce notný pohlavek, ale ani to nezabránilo tomu, aby se jeho předvídání do puntíku nevyplnilo. Jeho otec se k tomu vyjádřil takto. Jako otec mého syna Bruna Gröninga prohlašuji tímto, že se již při porodu tohoto dítěte ukazovalo, že se jedná o dítě se zvláštními schopnostmi. Toto se i v pozdějších letech prokázalo. Příbuzní a známí potvrzují tento zvláštní případ. Již za jeho dětství se děly neobyčejné věci, když praktikoval svá nezvyklá nadání na zvířatech. Kromě jiného vzal jednou do rukou hodiny, které hodinář nebyl schopen opravit. Vložil je mezi své dlaně a hodiny začaly okamžitě jít. Dokázal dokonce předvídat zvláštní události. Začátek a konec války 1914 až 1918. Viděl také předem smrt své matky, zrovna tak jako počátek a konec druhé světové války. Viděl také předem to, že jeho otec a sourozenci budou muset opustit po kapitulaci svůj dům a vlast a věděl také, kam se uchýlí. Všechno to viděl a předpověděl. K tomu přistupuje ještě další jeho vlastnost, která mu umožňuje léčit lidi z jejich trápení a nemocí. Tehdejší soused Bruna Gröninga prohlásil toto. Na začátku druhé světové války v roce 1939 v mém domě podal následující vyjádření. Válka se potáhne dlouhou dobu. Polsko podlehne zrovna tak jako Francie. Německo nebude ale skrz dobývání území větší, nýbrž menší, bude rozděleno. Poté mi ukázal hranice obou zón, přesně tytéž, které existují i dnes. Působení léčivé síly Bruna Gröninga jsem měl možnost pocítit už v době, kdy jsme byli v Gdaňsku. Často jsem býval vysvobozován od mých bolestí. Také moje manželka, rozená Petkeová, to může dosvědčit. Charakteristické zůstalo pro Bruna Gröninga to, že se již od útlého mládí cítil přitahován k nemocným lidem. Dokonce už jako 2,5letého hocha u něj tento zvláštní jev pozorovali. Později píše ještě ke svým vzpomínkám z dětství tento dodatek. Z těl některých zvířat zmizela nemoc, když jsem jim tiše našeptával. Moje milé zvířátko, brzy bude tvoje tělíčko zdravé, uvidíš. A tak se taky stalo. U člověka to přece není jiné. Zrovna tak jsem byl přitahován i nemocnými lidmi, a to velkou silou. A vždy jsem k ním hovořil. Přece už nejsi nemocný.
nebo ale i když jiní říkali, ten brzy zemře, řekl jsem jen krátce. Ne, ten tak hned nezemře, ten se uzdraví. Později spozoroval, že je schopen pomoci současně nejenom jednotlivcům, ale že může pomoci hned vícero nemocným najednou. Bylo to pro něj až podivuhodně lehké a ve většině případů měl úspěch. Jeho působení zůstalo ale kvůli válečným zmatkům ohraničeno jen na malý okruh lidí. Jeho kamarádům bývalo při hrách podivné, že nikdy nevracel rány. Byli některým z nich napaden. Jeho starší sourozenci si nedovedli s takovýmto neobvyklým chováním poradit a ze zlosti, že se nebrání, se ho snažili stále častěji týrat. Jeden ze dvou starších bratrů mu udělil jednou tak silné rány, že mu rozčíštil nosní kost. Toto chování trvalo tak dlouho, až se stalo něco neobyčejného. Jeho bratr o tom podává zprávu v roce 1954. Chlapci se mezi sebou venku prali a když viděli, že Bruno stojí vedle a do rvačky se nepřidává, popadl jednoho z nich takový vztek, že spolíčkoval Bruna jenom proto, že se nikdy nezapojoval do krutých her a stál vždy mimo ně. Jako vždy, neoplatil mu Bruno ani tentokrát jeho vrány. Stál klidně a bez hnutí čekal. Ten chlapec ale musel potom chtě nechtě domů. Doma se začal sám od sebe políčkovat a nemohl sám od sebe přestat. Zkrátka to vůbec nešlo. Všichni ostatní pozorovali toto prapodivné dění. Vše trvalo tak dlouho, až počal chlapec křičet. Bruno, pomoz mi přece. Bruno vstoupil dovnitř, chlapec se uklidnil a ten se přestal políčkovat. Od tohoto zážitku ho přestali jeho sourozenci a i ostatní chlapci ze sousedství bít a pronásledovat. Jeho bratr si vzpomíná ještě na jednu událost, která ještě více vyzdvihuje charakter Bruna Gröninga. Vypráví, jak v období hladu během první světové války byly postupně spotřebovávány všechny zásoby jídla, které rodina Gröningova měla k dispozici a nikdo nevěděl, kde by se dalo něco k jídlu sehnat. Malý Bruno se vydal na svém kole na objížďku a obstaral zázračným způsobem u rolníku pár pytlů brambor výborné kvality, které pak jeho bratři přinesli domů. V tomto období přišel ke stolu a jedl vždy až tehdy, když byli všichni nasyceni. Přestože tímto způsobem jen velmi málo jedl, mnohdy vůbec ne, vykazoval udivující tělesné výkony. Chodil do základní školy a jako žák nebyl špatný, ale jako vynikající se taky nejevil. Mnohdy působil na učitele jako v hádankách. Přihodilo se například, že četl až do konce věty, které učitel začínal teprve na tabuli psát. Po skončení vyučování se často ubíral do blízkého lesa, kde se trvával až do večera. V lese se cítil Bohu, kterého tolik miloval, velmi blízko. Zde prožíval Boha, jak sám vypověděl, v každém stromě, v každém zvířeti, ale i v kamenech. Zde mohl dlouhé hodiny sedět a přemítat a cítit se tak blaze, jako by se jeho život rozšiřoval do nekonečných dálek. Jednou vyprávěl Bruno Gröning, že jako dítě utíkal často pryč od lidí, protože mu život mezi nimi připadal strašně temný a bezcitný. V tomto čase jeho duševní nouze prosíval často Boha, aby si ho vzal k sobě z tohoto temného světa. V lese mu bylo, jak sám říká, skrze vnitřní modlitby vyjeveno, proč byl na tento svět vyslán
a v čem spočívá jeho životní úkol. Každý, kdo kráčí zrovna takovou duchovní cestou a z celého svého srdce Boha hledá, chápe tohoto chlapce a rozumí, že byl veden hlubokou touhou své duše hledat Boha tam, kde je i jeho stanoviště nejčistší, v samotě a v klidu v přírodě. Tato velmi raná a uvědomělá touha po vyšším duchu, touha po Bohu, svědčí o existenci jeho vyspělého ducha. Takoví lidé musí žít často v nepochopení a v odsuzování svým okolím, kterému v mnoha případech tento přístup k vyšším prožitkům chybí. Jako nějaká zvláštní zkouška, nějaká vnitřní škola, leží na životě těchto lidí určitá tvrdost jako příprava jejich duše na pozdější náročné úkoly. V roce 1915 se ve věku 9 let Bruno onemocněl v životu nebezpečným onemocněním úplavicí. Silně ubíral na váze a ležel týdny v horečkách. Tvrdohlavě však prosadil to, že neležel v měsíce v posteli, nýbrž nahý na podlaze. Lékař, který jeho rodičům častěji přicházel, mu nedával žádnou naději. Nikdo by nevěřil, že toto na kost vyhublé a horečkami týrané dítě vyvázne živé. On ale přece jenom nemoc překonal a jako zázrakem se uzdravil. Po skončení základní školy nastoupil Bruno Gröning do obchodního učiliště. Jeho otec, povoláním řemeslník, byl však od začátku proti rozhodnutí svého syna, až konečně své rozhodnutí prosadil. Bruno Gröning k tomu říká: tohoto místa v učilišti jsem se musel vzdát na žádost svého otce z toho důvodu, protože si otec přál, abych se vyučil v oboru stavebního řemesla. Vyhověl jsem tedy přání otce a začal se učit tesařem. K závěrečným zkouškám však bohužel nedošlo, neboť v tehdejší době panovala v Daňsku velká nezaměstnanost. Z tohoto důvodu jsem musel předčasně a bez závěrečných zkoušek 4 roku před ukončením mého učení z místa odejít, protože firma, u které jsem se učil, musela kvůli nedostatečnému počtu zakázek svůj provoz ukončit. Trpké manželství. Bruno Gröning se oženil ve svých 21 letech. Ale toto manželství mu nemohlo dát to, po čem marně snil již ve svém rodičovském domě. A to bylo teplo domova a porozumění. Jeho žena mu to nebyla schopna dát, jejíž povahy byly až příliš protikladné. Bruno Gröning se stal štědrým a obětavým hostitelem a často hostil ve svém domě spoustu přátel, zatímco jeho paní by nejraději nikoho do domu nepustil. Když se některý z jeho spolupracovníků a známých ve své nouzi na něj obrátil, zapomněl často na své problémy a zůstal s ním sedět a hovořil mnohdy až do časných ranních hodin. Usiloval o to, aby pak společně našli cestu z těžkostí. V obvyklých formách společenského života, například návštěvy kina, chození do různých lokálů a karet, nenalézal žádné zalíbení. Jeden svědek z této doby říká: chtěl bych něco potvrdit písemně. Jedná se o Bruna Gröninga. Pana Gröninga znám od roku 1928 z Daňska, což je moje rodné město. Pan Gröning se již tehdy zajímal o duchovní věci. Pomáhal lidem a léčil je. Mně samotnému je známo asi 20 případů, které byly úspěšné. Mohu podat i mnohá svědectví o tom,
kdy Bruno Gröning pomohl dětem, například při ochrnutích, a také dětem, které byly hluché a slepé. Ve všech případech byla pomoc úspěšná. My sami a i lidé, kterým pomohl, stojíme ještě dnes před velkou hádankou. Dříve jsme si nad tím lámali hlavy, jak je něco takového vůbec možné. Pan Gröning se zabýval také jinými věcmi, které možná k této věci vůbec nepatří, ale i přesto se chci o nich zmínit. Například se zabýval radiopřijímači a auty. Rádia se ani nedotkl a ono přestalo přesto na jeho přání hrát. Rádiové přijímače, které byly opravdu v dezolátním stavu a proto už ani nehrály, uvedl znovu do provozu. Bruno Gröning si měl vzít za úkol vyléčit jednu paní, která onemocněla těžkou dipterií a lékaři ji odepsali jako nevyléčitelnou. Říká o tomto případu. Když Bruno Gröning mluví o tomto případu, který má stále v živé paměti, vyzařuje z něj ohromná radost. Když říká, tuto paní jsem vyzvedl z lůžka smrti. Přitom vytahoval vždy fotografii této mladé ženy ze své peněženky a ukazoval ji všem se šťastným zadosti učiněním. Pan Max dále podal tuto zprávu. Znal jsem sestru Bruna Gröninga. Byla již objednaná v nemocnici k operaci. Musel jí být odňat prs. Byla to rakovina. Den před nástupem do nemocnice přišla k Brunovi. Prosila jej o pomoc. Byl velmi udiven, že má jeho vlastní sestra k němu tolik důvěry. Chvíli si ji prohlížel a pak řekl: jdi klidně do nemocnice, já v tobě nevidím nic zhoubného. Sestra šla tedy, jak ujednáno, do nemocnice. Při předoperačních vyšetřeních nebylo nic nalezeno, co by se mělo operovat. Operace se nekonala. Jeho manželka však považovala jeho výjimečné schopnosti za vrtochy. Chyběl jí očividně duchovní přístup k motivaci jeho života, pomáhat lidem a léčit je. Neobávala se ničeho více, než buzení pozornosti a toho, že budou zesměšněni. Proto jí bylo také do nejvyšší míry nepříjemné, když se její muž věnoval tolika lidem. Chtěla ho mít jen pro sebe. Jednou z největších zkoušek jeho života byla ta skutečnost, že odepřela jeho pomoc jejich vlastním dětem, které nade vše miloval. Chtěla ochránit děti před jeho kouzelnictvím, takzvaným, všemi prostředky, a držela děti od něj odtrženě a bez jeho vědomí je poslala do nemocnice. Starší syn Harald zemřel v jedné nemocnici v Gdaňsku ve svém 9. roce života, v roce 1939 na srdeční vadu. Mladší Ginter zemřel zrovna tak ve svém 9. roce života, v roce 1949, v klinice na zápal popřišnice. Žena, která znala Bruna Gröninga, potvrdila, že byl teprve až v roce 1955 schopen o osudu svých dětí vůbec mluvit. Když o nich v okruhu svých nejbližších přátel hovořil, tekly mu přes celý obličej slzy. Když v roce 1949 veřejné působení Bruna Gröninga počalo, musel svou manželku opustit, protože nebyla schopna změnit své protichůdné stanovisko vůči jeho činnosti a pokoušela se mu dokonce léčení zakazovat. Manželství bylo rozvedeno v květnu 1955. Válka a zajetí. V roce 1943 byl Bruno Gröning poslán ve věku 37 let do Wehrmachtu.
kvůli jeho postoji vůči násilí, neoplácet zlo násilím, nezabíjet lidi, který měl své kořeny v jeho hlubokém náboženském zaměření, došlo k nesrovnalostem, kdy mu dokonce vyhrožovali válečným soudem. Nakonec se dostal přece jen na frontu. Je dokázáno, že Bruno Gröning v souvislosti s druhou světovou válkou s velkou přesností předpověděl i svůj vlastní osud. Erich K., dnes léčitel, tehdy Bruna Gröninga poznal a líčí ze svých vzpomínek. Ten muž mě zkrátka fascinoval. Člověk s ním mohl hovořit o věcech, o kterých nemohl mluvit s nikým jiným. Bylo na něm vždy něco zvláštního. Přestože ničeho nebylo, každý, kdo k němu přišel, dostal talíř polívky. To bylo typické. Přestože byla připravena zcela primitivně z nějakého obilí, nebylo totiž ničeho, sotva jsme měli k jídlu trochu chleba a dařilo se nám mizerně. Ale toto bylo typické. Každý, kdo přišel, talíř polévky byl zde. Skrze svou činnost se Bruno setkával s velkým množstvím lidí a opět se dělá uzdravování. Byl volán stále větším počtem nemocných. Byl zván od domu do domu, až přišel v roce 1949 do rodiny Hilsmanovi na jejich úpěnlivou prosbu. Jeho léčebný úspěch u jejich syna, upoutaného na lůžko, který trpěl na úbytě, se díky jeho otci brzo roznesl a tak se stalo, že se před domem Hilsmanů shromaždilo stále více lidí. Bruno promlouval těmto lidem o Bohu a jeho slova působila zázraky. Bolesti se vytrácely, slepým se dostávalo znovu zraku. Ochrnutí se pozvedali ze svých vozíčků nebo odhazovali berle a byli schopni sami jít. Brzy přicházeli nemocní nejen z blízkého okolí, ale i z různých koutů Německa a z ciziny v naději, že jim bude tímto mužem znovu navráceno jejich ztracené zdraví. Jsem jen nepatrný služebník Boží. Bruno Gröning byl člověk, který žil výlučně ze svého nitra. Nečetl žádné knihy. Jeho vědění mu bylo dáno zhora. Při všem, co činil, důvěřoval svému citu. Již během války se často přihodilo, že ovlivněn svým pocitem opustil místo, na které o něco později dopadl granát. Tento jeho postoj, tak úzce spjatý s duševnem, se odrážel v celém jeho životě. Neplnil žádné rozkazy či příkazy lidí, podřizoval se bezpodmínečně jen vyššímu vedení, které vycházelo z jeho hluboké a bezprostřední pobožnosti a projevovalo se v jeho pocitech či vlohách. Uzdravení, které se jeho prostřednictvím uskutečnila, jsou neoddělitelně spjata s návratem neochvějné víry v Boha a s novou orientací myšlení léčeného. Neoznačoval se sám jako léčitel, nýbrž chtěl objasnit existenci vyšších zákonů života a tím přimět trpící k víře v Boha, který jediný je největším lékařem celého lidstva. Vůle k obratu myšlení, vůle k dobru a přání přijmout znovu víru v Boha byly pro něj základními podmínkami k léčbě. Zároveň však striktně odmítal jakékoliv ovlivňování svobody vlastního rozhodování. Smím lidem pomoci najít cestu k dobru, nemohu jim ale jejich rozhodnutí k tomu ani odejmout, nemohu je však k dobru ani nutit, každý musí najít svou cestu sám. Jeho touha pomáhat jiným ho nechávala v době pobytu působit dnem i nocí.
viděl v sobě malého služebníka Božího a chtěl lidem zprostředkovat svými slovy přístup k léčivým božským silám. Přitom si připadal jako zprostředkovatel nebo také jako kanál, jimž tyto síly proudí. Vždy a znovu zdůrazňoval, že ne on, nýbrž to je síla Boží, která způsobuje uzdravení. Oč rozsáhlejší byl okruh pomoc hledajících, o to mocnější byla léčitelská síla, kterou předával. O to spokojenější a šťastnější se pak sám mohl cítit. Bylo-li mu dopřáno léčit bez překážek, naplnili ho tyto síly, jak sám říká, v takové obrovské míře, že nepociťoval ani hlad, ani únavu. Tuto skutečnost jsem dostal potvrzenou z více pramenů. Jeho náboženské zaměření mu zakazovalo přijímat jakékoliv materiální odškodnění za jeho léčitelské úkony. Říkal, že by o svou sílu mohl přijít, kdyby ji zneužil. Kdyby ji použil pro svůj osobní zisk. Ve své schopnosti léčit viděl dar Boží, dar milosti. Dary, které nevyžadují zaplacení, které však předpokládají vnitřní obrat k víře a k lásce. To málo, co potřeboval, dostal od svých přátel a z toho ještě polovinu rozdal. Bruno Gröning nacházel všude dveře otevřeny. Lidé dokonce soutěžili o to, aby jej mohli přijmout. Byl ten, který Boha miloval. V těch několika desetiletích před svým působením na veřejnosti si vypěstoval Bruno Gröning v důsledku svého vnitřního boje takovou vlastnost, která dnes většině lidí chybí. Katarina Dichtlová, léčitelka, měla možnost pozorovat ho několik měsíců v začátcích jeho působení a vyjádřila se těmito slovy. Byl to opravdu člověk, který Boha miloval. Z této lásky k Bohu rostla v něm na dnešní poměry tak citově chladné jeho neobyčejná láska k lidem. Této paní nemohlo nikdy ujít, s jakou náklonností byli pomoc hledající u něho přijímáni, zvláštně nápadná byla jeho náklonnost ve vztahu k dětem. Ty miloval vřele. Paní Dichtlová byla sama svědkem několika spontánních vyléčení. Další paní o něm vyprávěla podobně. Měla roky kontakt s Bruno Gröningovi a tvrdí, že z něho vycházelo něco, co u žádného jiného člověka ještě nikdy nezažila. Dá se to jen těžko popsat, snad to byla ta přemíra lásky a jeho hluboký soucit především s nemocnými. To z něj tak silně vyzařovalo. Tuto lásku, kterou vyzařoval, přijímal člověk zcela nevědomky. Člověk totiž nemohl jinak, než ho mít rád. Byla to ale, pokračuje dále, zcela jiná láska, než je ta mezi mužem a ženou. Člověk ji mohl označit jako lásku duší a hned na to dodává. Je to pocit, který vzniká až do největší hloubky duše a zprostředkovává pocit největšího štěstí. Pocit hlubokého bezpečí, který se slovy popsat nedá. Tento zvláštní pocit lásky jsem v přítomnosti Bruna Gröninga neprožívala jen já sama, ale také ostatní lidé, ať už to byly ženy nebo muži. Podobně se o něm vyjadřovali i další lidé. Rovněž popisovali ten silný pocit lásky, pohody a síly, který pociťovali vždy, když byli v přítomnosti Bruna Gröninga, při jeho častých návštěvách u nich doma. Vycházelo z něj něco zářivého. Pozorovali také, že i když se stalo, že byl u nich několik dní, nebývali nikdy unaveni.
přestože měli jen málo příležitostí dobře se vyspat. Bylo také udivující, že se nedostavoval při těchto návštěvách ani pocit hladu. Také další paní označuje tuto lásku, kterou nejen ona, ale i ostatní v přítomnosti Gruna Gröninga pociťují, jako lásku duše. Na přednáškách ve společenství, které navštěvovala, mluvíval Bruno velmi často o lásce k lidem, rostlinám a zvířatům. Paní Pohlová nabyla dojmu, že láska pro něho byla to ze všeho nejdůležitější. Během přednášek pociťovala klid, mír a pohodu a zvláštní blahý pocit, který nemůže popsat slovy. Člověk musí tyto pocity sám na sobě prožít, aby byl schopen něco tak nepopsatelného vůbec kdy pochopit. Lidé, kteří byli za života Bruna Gröninga s ním delší dobu ve spojení, měli možnost ho jako člověka blíže poznat, mluví o něm. Jak jsem se o tom osobně přesvědčil, s netajenou úctou, ať je to v Husunu, Hamelnu nebo v Harfordu, Mnichově a tak dál, ve výpovědích svědků nalézáme stále znovu zmínky o tom, že na něm bylo něco tak zvláštního. Tento pocit se nedá blíže popsat ani zdůvodnit. Vedle těchto již zmíněných jevů bylo mluveno o pocitu světla či mocné síly, které jakoby z něj vystupovaly. Jiní zase popisovali pocity nevysvětlitelného blaha. Pociťovalo neobyčejnou lehkost a radost, když byli v jeho společnosti. Nejsem nic jiného než obyčejný, přirozený člověk. Úzké spojení s přírodou nebylo charakteristické jen pro jeho dětství, nýbrž ho provázelo po celý život. Moře a hory ho přitahovaly magickou silou. Velmi často se dával dlouhé hodiny bez pohnutí a nechal se unášet svými dojmy. Rostlinám a zvířectvu byl tak hluboce nakloněn, že nepřenesl přes srdce, kdyby si měl utrhnout nějaký květ. Choval v sobě tu pradávnou, hlubokou úctu ke každé formě života, což vyplynulo i z výpovědí dalších svědků, protože v každé cítil lásku Boží. Nebyl příznivcem rituálů a okázalostí. Jeho chování nebylo přehnané. Vyplývalo z jeho přirozené povahy. Až do dospělosti si uchoval některé charakteristické znaky dítěte, které se projevovaly v jeho nekomplikovaném, velmi otevřeném způsobu jednání a jeho výrazné schopnosti bezvýhradně důvěřovat. Jednou k tomu Bruno Gröning řekl: jsem a zůstanu dítětem. Nebudu se měnit. Ne. A vy všichni si o tom můžete myslet, co chcete. Jsem a zůstanu dítě. Jsem jen dítko Boží, nic víc. Nic si nenamlouvám, ne, nejsem ani zbabělý, když opakuji stále znovu, jsem jen dítě. Spousta lidí není více dítětem, protože jsou dospělí. Zrovna jako dítě byl i on schopen těšit se z těch nejjednodušších darů života. Například mu mohl člověk udělat velkou radost tím, že mu nabídl bramborovou polévku, kterou neobyčejně rád jedl. Při styku s ním neměl člověk nikdy ten dojem, že jedná s člověkem světu vzdáleným, spíš naopak. Člověk se s ním mohl bavit nenuceně o všem možném zrovna tak, jako s každým jiným. Přitom měl rád humor a rád se od srdce zasmál, i když byl jinak člověk spíše vážný a mlčenlivý. Bruno Gröning pokračoval ještě často po svých projevech se svými přáteli v soukromých rozhovorech v užším kruhu. Přítomní se tak jeho slovem dovídali ještě více o existenci Boží říše, onoho světa,
A mnohý zde našel i odpověď na své otázky o Bohu a o tajích života. Tato přátelská sezení se protáhla mnohdy až do časných ranních hodin. Jedna svědkyně, přítomna takovým rozhovorům, vylíčila tyto události. Společnost se tehdy loučila až v 6 hodin ráno. Hned na to musela jet paní Pohrová do zaměstnání. Při loučení ji Bruno Gröning řekl, aby si nedělala žádné starosti a jela do práce ve vší pohodě. Ujistil jí, že tento den bez problému přežije. Do 15 hodin tomu také tak bylo, pak jí ale přepadla silná únava. Ve svých myšlenkách se vrátila k Bruno Gröningovi a upomněla ho na jeho slib. Najednou se jakoby probrala a byla úplně čilá. Po skončení pracovní doby jela znovu do Springe a byla s Brunem srdečně přivítána. Ještě než stačila sama něco říci, poznamenal se smíchem on. No, jak to bylo dnes odpoledne ve 3 hodiny? Očividně mu bylo známo vše, na co ona ve vzdáleném Hanoveru v danou hodinu myslela. Jiná žena, která udržovala kontakt s Brunem, mi vyprávěla další zážitek. Při jednom společném popitu s panem Gröningem se téhož večera dostavil ještě jeden manželský pár. A Bruno Gröning znal tu paní, ale její manžel mu znám nebyl. Po určité době se Bruno počal intenzivně bavit o lodích. Rozhovor šel tímto směrem stále více do detailu. Bruno Gröning s ním mluvil jako jeden, který se v tomto dokonale vyzná. Po nějakém čase řekl pan S. zcela udiven. Pane Gröningu, to jsou ale přece podrobnosti, které vy nemůžete vůbec vědět. Pan Gröning se usmál a odvětil s humorem. No jo, jsem zkrátka starý mořský vlk. Panu S. bylo jasné, že jeho vědomosti musí mít kořeny ve vyšší moci, jinak to není možné, jak sám řekl. Pan S. byl specialista na stavbu lodí a zaujímal během války jedno velmi důležité vedoucí místo v tomto oboru, což Bruno Gröning v žádném případě nemohl vědět. Byl přímo otřesen zjištěním, že panu Gröningovi jsou známy i věci, které byly služebním tajemstvím a které byly panu S. přístupny jen s ohledem na jeho vysokou funkci. Něco podobného se událo i rodině Weberově, když Bruno začal mluvit s jedním z přítomným reportérem o vývoji a konstrukci letadel. Po určité době se tento reportér ptal, odkud má Bruno takové vědomosti. Nikdo nevěděl. Že tento reportér měl za války vysokou pozici při Luftwaffe a v tomto oboru se přirozeně výborně vyznal. Další paní popisovala jeden opravdu nezvyklý příběh, který se dozvěděla od pana Loje. Pan Loj s ním byl jednou venku na procházce a během jejich společného rozhovoru se stalo, že Bruno Gröning najednou zmizel. Pan Loj ho nemohl při nejlepší vůli nalézt. Po 5 minutách stál Bruno vedle něj a otázal se jen. Ach, měl jste snad obavy, že jsem utekl? Pan Loj nebyl schopen jediného slova. Nemohl totiž vůbec pochopit, jak se může člověk stát jen tak z ničeho nic neviditelným. Vzpomíná tak ještě na jednu událost. Bruno byl velmi úzce spřátelen s panem Preulem. Jednoho dne si spolu vyrazili na výlet. Během jízdy si položil Bruno hlavu na volant. Vypadalo to, jako by chtěl spát. Tak to zůstalo několik minut. Auto však jelo dále, aniž by sjelo z cesty. Pan Preusel zneklidnil a když to Bruno
spozoroval, obrátil se k němu a ptal se ho, jestli si myslí, že by auto mohlo narazit do nějaké překážky a uvést je tak oba v nebezpečí. Pan Prell přiznal, že měl strach. Bruno Gröning k tomu poznamenal, ale ne, umím přece řídit. Další popisuje následující událost. Byla s panem Petzerem a manželi na návštěvě u pana Gröninga. Pozdě v noci chtěli jet zpátky, bohužel však zjistili, že na jejich autě nefunguje zpáteční světlo. Pan Petz vše prohlídl, ale závadu nemohl najít. Prosil o pomoc Bruna Gröninga. Namísto toho, aby začal závadu hledat, postavil se Bruno Gröning s rukama založenýma za zády před otevřenou kapotu a díval se dovnitř. V tomto okamžiku se rozsvítilo i zpětné světlo jejich auta. Pár slov závěrem. Nejvyšší formou léčení člověka je buzení nesobecké lásky v jeho srdci. Ten, kdo je schopen milovat, dosáhl pevného duchovního spojení mezi sebou a pramenem všeho dobra. Je lépe přístupný vedení, pocházejícího z Ducha Božího. Každá opravdová duchovní cesta musí vést člověka k lásce, neboť Bůh je láska. Tento pojem je bytostem negativní moci zcela cizí a všude tam, kde tato moc v člověku samotném nebo v lidské společnosti roste, láska chřadne. Tam, kde však láska roste a sílí, tam vliv negativní moci slábne. Slova Bruna Gröninga otvírají v epoše duchovního zmatku jasnou a zcela nekomplikovanou cestu, vedoucí k pomoci a vyléčení. Záleží jen na každém jednotlivci samotném, aby se této pomocné ruky chopil a přesvědčil se na vlastním těle a na vlastním životě o jejich pravdivosti.